Ahoj, dneska je 1. března 2023 a máme další Akademii otevřenou lidského potenciálu. A 1. březnem vstupujeme do měsíce knihy, to je pravda, to jste se dozvěděli dneska v mailech a na Facebooku, ale zároveň je to mezinárodní měsíc duševního zdraví. Takže se budeme celý měsíc bavit o duševním zdraví. Máme 5 střed, během kterých můžeme tady to téma probírat. A já jsem si na to dnešní povídání pozvala moji milovanou kolegyni z Porozumění mysli, odkud jsem i já. Ahoj, já jsem Katka. A mojí kolegyni je Jana Bolková. Ahoj. Ahoj. Moc tě tady vítám. Jana je tady poprvé, tak pořádně do ní. Poprvé jako řečník, jinak jsi samozřejmě na každý akademii a moc ráda se zapojíš, což milujeme. A pokud i vy se chcete zapojit, tak jste vítaní. My nemáme rádi, když se bavíme jenom jako my sami se sebou, máme rádi, když je to dialog, takže určitě se zapojujte. Čekáme, že vás to bude zajímat, že se budete ptát a že to, na co se budete ptát, vám bude mít nějak pomoct. Takže určitě jsem se všemi otázkami, které jsou s duševním zdravím, který se u nás překládá spíš jako duševní nemoci, spojený. A pokud ta odpověď nebo ta otázka nepadne dneska, tak ještě máte další 4 týdny. A pak to bude všechno v archivu, takže pokud se stanete členem Porozumění mysli, my jsme nezisková společnost, zapsaný spolek, tak určitě můžete si sáhnout na jakékoliv záznamy, které máme za poslední 3 roky vysílání. Mimo jiné, budete i podporovat celou tuhle krásnou myšlenku tvoření šťastnějšího Česka a i Slovenska. I když dneska tady zatím nikoho ze Slovenska nevidím, ale vidím, je tady Ivetka. Takže čím bychom dneska chtěli otevřít, je vůbec povídáním o tom, co to duševní zdraví je a proč my se o něm tak hrozně rádi bavíme. My jsme zkoumali trošku a zjistili jsme, že hodně společností se baví o tom, co duševní zdraví není. Takže my bychom to dneska chtěli hodně táhnout tomu, co je, ale na cokoliv se zeptáte, bude to zodpovězeno. Nevíme ještě jak, ale bude to zodpovězeno. Myslím, že 5. dubna. To bude 50 let, kdy Sydney Banks prozřel. Já tomu říkám prozřel, ale berte mě s nadhledem, prosím. Sydney Banks byl řecký týpek, pardon, skotský, nevím, proč jsem řekla řecký, skotský týpek, který se přestěhoval do Kanady a tam dělal svářeče. Za celý svůj život přečetl údajně 4 knihy, které se týkaly všechny sváření. Vzal si ženu Lindu a měli spolu normální život, ve kterém se dost přeli. Rozhodli se jeden den, že se budou věnovat tomu vztahu víc a odjeli na nějaké soustředění víkendové, kde ve skupinové terapii měli ten svůj problém toho neustálého sváření se vyřešit. Nutili je tam, aby se spolu hádali, aby si tam vyříkávali věci na rovinu a aby do sebe pořádně šli a vyventilovali, co je tíží. A ono je to tížilo ještě víc. A Sid pak jeden den z těch dvou v lobby hotelu, kde se tady to odehrávalo, mluvil s jiným párem. Muž z toho páru byl shodou okolností psycholog. A tady ten psycholog Sida poslouchal, Sid mu údajně říkal, že je strašně si sebou nejistý a že nemá vůbec žádné sebevědomí a že tam jako cítí spoustu dalších věcí. A v jednu chvíli mu ten psycholog řekl, Sida, ty nejsi nejistý, ty si to jenom myslíš. Tahle věta, která byla řečena jen tak jako mimochodem,
Ten daný člověk si ji vůbec nepamatoval druhý den, že ji pronesl. Se Sidem Becksem udělala něco ohromného. Někteří tomu říkají osvícení, někdo tomu říká prozření, někdo tomu říká uvidění pravdy. V každém případě tenhle člověk v jednom jediném vhledu spatřil pravdu o tom, jaká je naše podstata a co je naše duševní pohoda, naše duševní zdraví. Že je to všechno v nás a ten zbytek, že si tvoříme sami vlastní myšlení. A pak strávil celý život, celý zbytek života tím, že tady o tom jednoduchém prozření mluvil, povídal o něm, snažil se ho formulovat do různých věd, které měly dávat smysl různým lidem, tak aby to co nejvíc lidí pochopilo. Ale vždycky se vracel jednoduše k tomu místu, že tam, kde moc nemyslíme, jsme jenom sami sebou, tak tam jsme naprosto v pořádku. A všechno ostatní, všechny problémy, které můžeme mít, ať už je to povaha duševního onemocnění nebo nějakého pocitu nedostatečnosti nebo selhání nebo čehokoliv jiného, včetně těch dobrých, je vlastně způsobená jenom díky tomu, že přemýšlíme. Všechno to, co zažíváme, se děje pouze v naší mysli. My jsme založili naši neziskovou společnost před 5 lety. A je to téměř 45 let poté, co Sid Banks měl tady to prozření. A navázali jsme na jeho práci, kdy se snažíme v České republice a na Slovensku poukazovat na to, kde to naše duševní zdraví je a na tady to jednoduché místo, které se snažíme popisovat. To, co dneska uslyšíte, se dá popsat pouze v metaforách. Nedá se o tom mluvit nijak jinak, protože si na něj nemůžeme šáhnout. Není to žádný orgán. Není to nic hmatatelného. A bavíme se o prostoru v nás, který je který nemá formu, který nemá žádnou hmatatelnou formu, který je neforemný. A o tom také původně byla celá nauka, celá psychologie. Psyché je řecké jméno pro něco neforemného, pro něco, čemu můžeme říkat duše, nebo ta podstata v nás. A původně se psychologie měla tady tomu věnovat. Nicméně, jak se vědcům stává, všechno chtěli kvantifikovat a mít na to nějaké měřitelné faktory. A ono s tím, co se nedá uchopit jinak než ve slovech, tam se nedá nic změřit, takže se ve finále vrhli více na diagnostiku a chování jako takové. A z toho dnešní psychologie, která pak navázala hlavně na práci Freuda a Junga, navazují. My se v podstatě vracíme ještě tady před tu dobu. Ještě přeto, než se psychologie stala oborem ke studiu. A vracíme se k té podstatě toho, co ta psyché vlastně je. A já jsem si dneska přizvala k tomu Janu, protože Jana je jeden z prvních lidí tady u nás, se kterými jsem se mohla hodně hluboce bavit o tom prostoru, ze kterého my tvoříme naprosto všechno a kterým my v podstatě jsme, ve kterém spočíváme. A Jana o ní umí moc hezky mluvit. Ještě jednou říkám, cokoliv dneska jedna z nás řekne. Jsou to metafory, prosím, zkuste poslouchat za slovy. Ten vzkaz, který je dál, kterým ten směr, kterým ta slova ukazují, ne na ta slova samotná. A tím pádem se potkáme pravděpodobně na tom místě, o kterém mluvíme. Janí, co to pro tebe? Duševní zdraví. A ty hodně mluvíš teď i o duševní hygieně, tak možná, že by si na to chtěla navázat. Nechám to na tobě. Já o tom přemýšlím celou dobu, co mluvíš.
Jak bych to vlastně popsala? Jak bych popsala duševní zdraví? A napadá mě spousta věcí, jak popsat, když tam to duševní zdraví není. A to si myslím, že je to, co jako umíme všichni. A duševní zdraví je pro mě, když tam není to, co není duševní zdraví. Je to pro mě ten prostor, jak jsi řekla. Je pro mě velmi těžký to vyjádřit slovy a hledám nějakou metaforu. Ale uvědomuji si, jak čím dál častěji je to pro mě přirozený stav, do kterého se ani nevracím, i když my tam v názvu vlastně v tom Facebooku máme, jak se vrátíme do duševního zdraví. Pro mě je to stav, kdy mě moje myšlenky nepřekážejí. Ať jsou jakýkoliv. Mm-hmm. Vlastně by to takhle mohlo úplně stačit. Je to hrozně zvláštní, jak my inklinujeme všichni k tomu, co to není. Jo? A myslím si, že to je naprosto přirozený, protože ten náš svět je stvořený i z toho dobrýho, i z toho špatného. Je to prostě všechno dohromady. Takže to, že my chceme něco popsat i tím, co to není, tak je to jako v pohodě. Všimněte si, že hodně lidí, když začne mluvit o duševním zdraví, tak mluví o tom, jak jsou v nepohodě, jak je něco bolí, jak je něco trápí, že jsou v depresi, že se necítí sami sebou, přestali milovat svůj život nebo cokoliv dělají, nejsou z ničeho extra nadšení, nechce se jim žít, mají pocit neustálého stresu, anebo pociťují následky toho stresu, fyzické například, jo? Nebo zdravotní potom ve finále. Takže po duševním zdraví si můžeme představit všechno, co je na druhé straně téhle škály. My tomu někdy říkáme, nebo ve Wikipedii si dočtete, že to je prostě prožívání života kvalitním způsobem, kdy je člověk spokojený a moc věcí neřeší. Jsou taky velmi jednodušší, úplně jako ty Jani, takže myslím, že tam moc slov k tomu není potřeba. A jak jsme naťukli v naší pozvánce, to vracení se tady do toho místa, tak to je možná věc, ke který bychom teď chvilku mohli mluvit, protože spoustu lidí, kteří se právě cítí špatně, ať už je to cokoliv z toho, co jsme řekli, anebo ještě něco víc, tak mají pocit, že by měli hledat rovnováhu nebo duševní zdraví. A ta změna pohledu na celou tu problematiku, odkud my povídáme, odkud my to vidíme, je v tom, že my nic hledat nemusíme. My ten prostor, jak Jana řekla, máme sami v sobě. Je naším původním nastavením. My jsme se s ním narodili. My jsme se prostě narodili duševně zdraví.
Miminka se nenarodí duševně nemocný. Jo? Ty nejdou rovnou k psychiatrovi na kontrolu a nebo psychologovi na pohovor o tom, jak byl ten porod strašný. A teprve postupem času se projevují následky toho, čemu říkají někteří vzdělanější lidé, než jsem já, a také zkušenější lidé, než jsem já, co se týká transformativního coachingu a duševního zdraví, kterému říkají jeden všeobecný nebo jeden jediný mentální problém. Jo, protože máme v současné chvíli něco blízko 400 různých diagnóz, syndromů a poruch duševního zdraví, které se podle těchto 4 lidí, které vám za chvilku představím, vlastně stávají pouze jedním všeobecným problémem. A tím problémem je nepochopením naší podstaty, toho, co my jsme. A díky tomu nevyužívající ty možnosti, které ta naše podstata jakoby nabízí. Hej, mohla by si zjít na chvilku slova, se musím napít. Skvělý, já jsem zrovna chtěla využít prostor. A než jsme začali, já jsem se dívala na stránky Národního ústavu duševního zdraví. A neměla jsem moc času, ale za tu dobu jsem nenarazila na jedinou zmínku o duševním zdraví. Ani o tom, co je duševní zdraví. A jsem fascinovaná z toho, že my máme prostě tady vědecký ústav, Národní ústav duševního zdraví, který duševní zdraví vůbec neřeší. Je to vlastně státní instituce, kterou my všichni dotujeme ze svých výdělků, ale je tam spoustu nabídek na zúčastnění se výzkumu. Dokonce mě zaujal výzkum, kdy Ústav národního zdraví hledá dobrovolníky na výzkum dopadu mediálních zpráv na duševní zdraví. Jsem zvědavá, co s tím pak budou dělat. Ale skoro mě láká se do toho přihlásit. Ale asi nejsem ochotná jako sledovat televizní noviny a mediální zprávy. A já si myslím, že tohle je všeobecný trend, když se vůbec bavíme o duševním zdraví. Že tohle je něco, co je nám jako většinově předkládaný. I vlastně ten úhel pohledu, jak my se na to máme dívat a jakým způsobem to máme do toho svýho života vlastně přijmout. A proto je pro mě fascinující to poznání a ten zážitek, že duševně zdraví jsme všichni absolutně plně, dokud nepropadneme do toho systémového vidění toho, co je duševní zdraví a do toho zaobírání se tím, jak se ty nemoci projevují a jak my jsme vlastně obětí v tomhletom celým kolotoči toho celého tématu, toho duševního zdraví. Mm-hmm. A já si myslím, že ty teď chceš mluvit o té studii. Ne, tady ty, co říkáš, je hrozně inspirativní. Povídej. Já si myslím, že většina z vás mě možná zná tady z akademie a víte, že projekt Šťastná škola je mojí velkou srdeční záležitostí. A celý ten projekt vlastně stojí na duševním zdraví, na péči o duševní zdraví, na psychohygieně, na tom, abychom
sami se sebou prožívali to svoje vnitřní štěstí. Protože víme a vidíme to teď všichni kolem sebe, jak obrovský dopad to má ve vzdělávání, na přijímání informací, na tom, jakým způsobem ty informace sdělujeme, v jakým klimatu vlastně děti vzděláváme. A dneska je velký trend well-being a jako setkávám se s tím, že je to téměř prosté slovo, nicméně já si myslím, že je to něco, co by mělo jít ruku v ruce v našem vzdělávacím systému už od školky. A já jsem si myslela, že tohle bude téma, který bude velmi dráždivý pro pedagogy, pro vedení škol. Jsem velice překvapená, že je to něco, o čem oni vlastně volají, protože o ně nikdo nepečuje. Nikdo nepečuje celým vzdělávacím systému našeho školství o duševní zdraví lidí, kteří jsou v dennodenním kontaktu s dětmi, vzdělávají a řeší problémy nejen vzdělávací, ale i výchovné. A nikdo o ně nepečuje. A když o ně pečuje, tak jim předepíše antidepresiva a je to jejich prostě většinou obvodní lékař. A tohle téma se mě možná úplně nejvíc dotýká v celém tom projektu. Protože to má velký dopad na to, jak se cítí naše děti, jak jsou zmatený z celého toho procesu, protože oni vědí, kdo jsou, vědí to od narození, vědí od malička, kdo jsou. A to školství je příkladem toho, co se děje nám všem, i v tom běžném životě pracovním a vůbec jakýmkoliv fungování, je, že my přestaneme věřit tomu svýmu prostoru, tomu, v čem jsme si byli jistí od malička. A začneme pouštět k sobě ty nitky toho zpochybňování, jestli jsme v pořádku, jestli jsme dostateční, jestli nejsme náhodou rozbitý, jestli bychom neměli být lepší, jestli jsme vyhovující. Spoustu dalšího, co nás napadne. Pro mě je to vlastně něco, s čím já se teď setkávám dennodenně, na čem vlastně stojí moje celodenní práce. A ukazování toho, jak je to ve skutečnosti, je vlastně to, co mě baví úplně nejvíc. Ukazovat to nejen dětem, ty děti jsou k tomu velmi blízko, když zjistí, že vlastně ten rozpor, který oni cítí a procházejí těžkým obdobím, vzniká tím, že si něco myslí, že naskočí na koncepty ostatních a spoustu věcí, kdy většina společnosti věří, že svět se děje tam venku a my na něj reagujeme. A jsem udivená, jak jednoduchý to je vlastně ukázat lidem a natchnout je, protože to může být úplně opačně. Jak všichni z nás touží potom to svoje duševní zdraví žít? A hledáme ty cesty, hledáme ty způsoby, jak se cítit co nejlíp. A teď nevím, všichni jste takový smrklí, já vás to moc nevím, jestli to cítíte podobně, nebo máte jiné zkušenosti.
Já jsem vždycky radši, když je to debata víc než přednáška, můžeme se vzájemně inspirovat. Tak jestli chcete někdo něco k tomu, tak by to bylo skvělý. Vidím tady Zdenka a dokážu si představit, jak funguje obava o duševní zdraví, když procházíme nějakou vážnou nemocí, co všechno je ve hře, třeba co je zpochybněný a k čemu se vracíme. Možná k tomu někdo budete chtět něco říct, protože to je hodně zajímavý téma pro mě třeba. Co se jako děje. Tak Stěnek řekne, rovnou odpoví na tu otázku. Tak teda jo, no. Já to beru, že jsem byl téměř vyvolaný. No, ono to je, všechno je to takový hodně, já vždycky říkám, že to je strašně všechno jednodušší. A i tohle to je jednodušší. Já jsem kdysi slyšel, že naší podstatou je láska a radost a štěstí jsme dostali dar při narození. A to je vlastně rovnice života. Takže láska, radost, štěstí je život a to je vlastně celý návrat domů. Takže pokud my se tomuhle tomu vzdalujeme, tak zase se stejně vracíme tam zpátky do té naší radosti a štěstí. Je to vidět na těch dětech, právě to říkala moc pěkně, ale tohle je vlastně o nás všech, takže stačí sklidnit, zpomalit a jsme tam. Co přesně by se mělo zpomalit podle tebe z tvý zkušenosti? No tak já jako ten vír v hlavě se prostě buď se zastaví, nebo se zpomalí, nebo se nechá takhle frčet. Ať si to jde, ať si to plave. Přesně tak. To je celý. Když jsem byl v té nemocnici teda, tak jsem ty myšlenky tam zastavil úplně. A došlo mě hodně věcí. No a propojilo se právě to duševní zdraví i s tím tělesným, když jsem dával už hodně jako prostoru pro svoje tělo taky, protože jsem si uvědomil, že to tělo potřebuju udržet tady zpátky na tom světě. Krásně se to propojilo a jsou to jako nádherný zážitky. No. Je to krásný prostě. To je za mě. Teď nevím, proč mi tam naskočilo ve zdravém těle zdravý duch. A ono to jde jako i naopak, že? Jak je to propojený, že my to jako hodně často odpojujeme a máme pocit, že to moc propojený není, ale ono to propojený je. Je to propojený, je. Moc děkujem, Denku. Mě tady to celý připomíná to, co vy jste oba dva říkali, celou tu propagandu, o které jsme se bavili už, když jsme se bavili o štěstí. Jo. A teď jak si na to ještě kápnul, že jsme štěstí a láska a že jsme radost. Jak je tady ta propaganda, že nám nejdřív v médiích jako prodají nějaký problém, který vytvoří, že jo? A pak nám na to prodají lék, tak mně to přijde stejný s tím duševním zdraví. I v návaznosti na to, co jsem četla v té studii, kterou tady mám po ruce, ale nemusím se k ní vůbec vracet. Kdy vlastně my se snažíme přijít něčemu na kloub, tak vytvoříme problém. Vědci tomu říkají faktor P, kdy vlastně se začne analyzovat, co všechno je špatně. A pak na to, co přijdeme, že je špatně, tak vytvoříme jakoby lék a snažíme se něco léčit. Místo toho, abychom se na ten faktor P vykašlali a následovali, jak navrhují naši čtyři kolegové z Ameriky, faktor U,
což je z anglického slova understanding, porozumění. A jenom porozuměli tomu, co ty si teďkom přesně řekl, že jsme se narodili do radosti a do štěstí. A prostě to jsme a to máme žít. Když tam je ta analýza, tak jsme velmi rychle u faktoru P a znova toho cyklu s tím problémem a hledáním řešení toho problému. No ono to je potom hodně jednoduchý prostě, prostě se tomu pak jenom smějeme a žijeme si, užíváme si. To, takhle to prostě je. Není potřeba hledat žádné složitosti, jenom tohleto uvidět a je to. A je to v tvém případě odžité i v případě velmi těžké nemoci, která teda se zdá pro některé jiné lidi jako nepřekonatelná. A přesto i v takových situacích je možné, díky faktoru U, porozumění té podstatě, co jsme a kde se to štěstí bere, kde se ta pohoda bere, duševní rovnováha nebo duševní zdraví, všechno jsou to synonyma v tomhle momentu. A i přesto člověk může procházet skrz takový období v klidu. Ten rok byl celý hodně náročný pro mě a přitom to byl, já bych řekl skoro možná, že to byl nejkrásnější rok, který jsem si prožil. Protože toho bylo opravdu hodně a tam to ten život letěl a on to jde furt, ono to letí, ale ten rok byl opravdu krásný. Zdenku, můžu se ještě na něco zeptat? Pokud budu umět odpovědět, jak ty lidi se ptají. Mně se moc líbilo, jak jsi mluvil o tom, jak je to jednoduchý. Kde byla ta jednoduchost předtím, než jsi onemocněl? Já jsem... I předtím? Měl, ale jako po té nemoci jsem, nebo při té nemoci jsem uviděl ještě jako toho, ještě, že to je snadnější, nebo tak. Ale já jsem si procházel taky různýma obdobíma, vůbec jsem nevěděl, jak ten život funguje a tak. A právě moje koučka mě řekla, že to ze mě vytáhne, stůj, co stůj. A já jsem začal mluvit svůj příběh, který jsem ještě přikrášloval. A najednou jsem uviděl, jak si krásně vymýšlím, jak to na sebe všechno nádherně hraju, až jsem se tomu musel smát a byl jsem zpátky. Já děkuju. A my si na sebe dokážeme hrát různý hry. A někdy nás to baví. My jsme úžasní. Dokážeme i věřit. Ano, my jsme úžasní pisatelé příběhů nebo novel nebo her podle toho. A dokážeme to krásně hrát a dokážeme, jak říká Jana, být v tom úplně až po uši, věřit, že to je tak skutečný. No. A to je jediný moment, kdy nejsme tady v tom prostoru té rovnováhy, když hrajeme ten svůj příběh nebo když ho píšeme, jakmile ho začneme psát. Což je většinou, jo? Že nějaký příběh žijem, ale ten moment, který nás oddělí, je ten moment toho všimnutí si, že se tak děje, že? No. Tak jo, jsou tam další lidi, další ručičky. Děkujeme. Děkuji. Vydej se na hlas, prosím. Ahojte, já v podstatě ani vlastně ještě, co jsem chcela povedat, tak se vás krásně počula. Ale za mě, keď se bavíme o tom duševnom zdraví, tak my si ho uvedomíme až v momente, keď ho ako keby strácame. Aspoň
aspoň za mňa, že my ho stále máme. My ho stále máme, ale nevenujeme tomu pozornosť. A v momente, keď príde ten nejaký impuls, ktorý nás núti zastaviť sa, tak v tom momente hľadáme ten zdroj a odťahujeme ten záväz, za ktorým je ten, tá láska, to zdravie, to šťastie, tá pohoda. A Zdeno to krásne povedal v tom, že práve v tých chvíľach toho uvedomenia, čo máme, napriek tomu, že to zdravie je nejakým spôsobom ako keby nalomené, prichádzajú tie najkrajšie chvíle, najkrajšie uvedomenia, lebo vtedy sa do toho dokážeme najviac ponoriť. Vtedy čerpáme zdroje z toho života, z tej našej podstaty, z tej našej lásky. A čím viac sa do toho ponárame, tým viac ako keby tá rovnováha prichádza. Tým viac sa vraciame do toho nášho nastavenia prirodzeného. A deje sa to vlastne same. A to všimnutie je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. A potom tam vidím ešte jeden aspekt, a to je načúvanie sami sebe. Mm-hmm. To je presne ono, že v stave, keď strácame to zdravie, tak tedy nám už nič iné nezostáva, len sa zrazu začať počúvať a všímať si. A my v tej chvíli vidíme tie odpovede. To telo nám krásne reaguje. Reaguje. Dovtedy sme si to nikdy nevšimli, alebo sme to potlačili, pretože sme boli v tej hlave a v tom celom myslení iba. Ale ako to, keď už proste to zdravie povie dosť, to telo sa zastaví, tak tam neexistuje iná možnosť, že len sa otvoriť tomu a vnímať sami seba, to telo. A to je tak krásny pocit v tom, to začne potom všetko tak cvakať, že aha, že vlastne tá jednoduchosť je v tom len byť tu a teraz a načúvať a všímať si. Všímať si ten život, aký je dokonalý a nádherný v tom celom. A to mňa vždy tak fascinuje, tá prírodzenosť toho navrátenia sa do toho stavu. Ja to mám dneska fakt ohromný zážitok. Prežívania hnevu. Že my si stále myslíme, keď to vieme, všímame si to, ako porozumieme tomu celému, že tá zlosť a ten hnev a prežitie tej silnej emócie nepríde také. Ale dneska proste som si užila práve to, že naozaj ten život ide v tých vlnách. Ale je tam niečo viac. Ja som si to dneska všimla, bez ohľadu na to, aká to je emócia, že tá emócia je tak silná, my si ho môžeme dovoliť prežiť, ale stále za tým pocitom je niečo. To hlboké, tá láska, to ticho a ten pokoj. Je to perfektný pocit, že ja prežívam hnev, ale ja za tým som stále v kľude a v pohode. Možno to neviem ani tými slovami doslova povedať, ale všimnúť si, že to sa niečo ako keby len odohráva cezo mňa, ale je tam ten ticho a kľud a pokoj. Ja som úplne v pohode, ale ja si dovolím prežiť proste tú emóciu, taká, aká je. A všimnem si tú hrávosť v tom celom. Proste tú ohromnú zábavu. Že ja sa môžem fakt zlostiť, môžem povedať čokoľvek. Ale stále za tým je tá láska, tá harmónia, to ticho, ten pokoj. Mm-hmm. A to je proste s prežívaním aj toho, že to duševné zdravie, ten pokoj, láska je tu proste stále. Ale nad tým sa niečo deje. Mm-hmm. Nad tým sa niečo odohráva. Mm-hmm. A z toho miesta si to viem krásne všimnúť. Mm-hmm. Ja si proste užívam, v tejto chvíli prežívam proste tú duševnú nepohodu, alebo tú chorobu, alebo proste niečo. Ale stále tam je to ticho a pokoj, kam sa môžem stále vrátiť. A môžem si to stále všimnúť. A potom začína tá hra. Potom za užívanie si tej hry v tom celom. A preto nám sa niekedy zdá, že nechápeme z nášho miesta tej hlavy a tej mysle, že ako ten človek, ktorý proste je tam napríklad na vozičku, alebo ja neviem, mu chýba ruka, noha, môže byť v pohode. A to je presne ono.
Mně se tady v tom hrozně propojuje to, co říkala Jana z začátku s tím, co teď konci říkala ty. Jak děti hodně často jsou konfrontovány s tím, jak se jakoby chovají a jestli je to správně, jestli už to není moc a oni pak sami jsou v sobě ztracený, jestli je to správně, jestli jsou dostatečný. Jestli si vzpomenete na to, jak to Jana přesně jmenovala, moc hezký jako příměry k tomu měla. A přitom to dítě je hrozně blízko tomu, co si teď popsala ty, jo. Že ono nějak jako ví ještě od přírody, že je tam pod tím jako v pohodě. A najednou je konfrontovaný s tím systémem, který říká, hele, ale jako nejsi, ono by to mělo být jinak. A ty děti hrozně často berou ještě, jak, přesně jak ty to říkáš, to je přece hra, jako jo. To je hra, no tak teďkon je někdo rozčílený, nebo mně se něco nelíbí. Jakmile se mi to zase začne líbit, tak už zase tu hru nehraju a hraju jinou hru na to, že se mi to líbí, ale pod tím jsem furt v pohodě. A my vlastně vychováváme ty své děti, a my jsme taky tak byli vychovaní, že to je v nepořádku, že my bychom měli víc ty věci analyzovat, že bychom se víc měli věnovat tomu výsledku toho všeho, té hře, že jo, že tomu chování. Jo, místo toho, abychom přesně tady tím směrem upírali pohled na tu podstatu toho klidu tam a toho vyrovnání, kde se na to zase koukám jenom jako na ten příběh, který se jako odehraje a fajn, jdeme dál. Ta analýza v nás nám zabraňuje vidět to místo, o kterém ty jsi mluvila. Zabraňuje nám vidět podstatu, o které mluvila Jana, že jsme v pořádku, že jsme nerozbití. Takže z toho, co jsem slyšela, když by někdo hledal návod, tak když se sklidníme, tak to, co je tam úplně jako v klidu, to, co tam je spokojený a nemá to žádný otázky, tak to je ta naše podstata, jo? Mělo by se to tak říct? Ano, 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 přesně to je ono. Ale já si tu hru můžu fakt zahrát. A ještě si ho můžeme naplno užít. Ale prostě my jsme tak, že jako to sa nemá. Víš, tam je presne ten vzorec toho správania, akože ty nemôžeš toto urobiť proste, ako to nemôžeš, hej, to sa nemá. A tam už začíname to riešiť, analyzovať. Ale v momente, keď sme si vedomi, čo, ja som v pohode, ale ja môžem dať na jeho ten hneď, ja si ho môžem teraz prežiť, mám na to plné právo. No a čo, nech si myslí ten, čo chce, to chce. A proste to, čo sa v tejto chvíli deje, vo mne vymoval tento pocit. Ja si ho dovolím ten prežiť. A to neznamená, že so mnou niečo nie v poriadku. A to, tam sa viem vrátiť. Ja som dneska zažila nieco podobného. Ja som to líčila, myslím, že som to líčila. Ešte než dáme slovo Darince. Ja to jenom... Mne tam totiž běží jako k tomu metafora. Takový to čeření na hladině a to, co se jako... děje pod tím. Roska jezdí ze školy odpoledne autobusem z Kolína a má zastávku přímo před školou, takže ona jako si tam sedla, teď čekala, než přijede autobus. Včera i dneska ten autobus profrčel a nezastavil. A je to jediný autobus, který jede přímo od té školy až sem do Kutné Hory. Jinak by musela přesedat a ještě prostě jako dojíždí chvilku, takže to neví. Takže mi volala, říká, mami, zase ten autobus prostě jako tady přejel a nezastavil a to. Já říkám, no tak to je výborný, takže já skáču do auta a jedu pro tebe. A byla jsem naštvaná, protože už to bylo druhý den, jako. A nejdřív jsem si myslela, že jsem naštvaná opravdu, jo. Fakt jsem jako na to skočila, že jako to jo a... Teď teda jako nejsem naštvaná, ale jsem víc, jako jo, to tvrdší slovo. Ale zároveň, jako to bylo velmi zvláštní, a já si toho poslední dobou hodně jako všímám, že zároveň tam pod tím jede ta hluboká linka, jako toho klidu, té duševní pohody. A do toho mi volal Diblik. A já říkám, no, to je výborný. Teď jsem teda tak strašně naštvaná, teď jedu zrovna a já už ani nevím, jako co chtěl řešit nebo o čem jsme se bavili. A teď jsem mu říkala, co se stalo a to.
A furt jsem tam pod tím jako... A teď jsem si všímala toho, jako toho rozdílu mezi tím čeřením a mezi tím, jako co je ještě pod tím. A mě to vlastně strašně baví to žít. Jo? A začínají se dít neuvěřitelné věci. A ten Jirka, když viděl, jak jsem v tom, jako, jak jsem hezky chycená, jak si na tom jedu a že se to opakuje, tak mi chtěl pomoct jako a řekl, hele, tak já to zjistím, já tam zavolám a to. A vlastně celou tu situaci jako vyřešil. A já jsem si říkala, jo, to je ten klid, který jsem jako pod tím jako cítila pořád. A vždycky se udivuju, jak ten život se prostě jako děje. A my se prostě buď to necháme chytit do té pasti těch myšlenek a jedem něco a vlastně nevíme co. My nevíme co, jako žijem, když žijem ty naše prostě víry v té hlavě. A já jsem si uvědomila, že když bych jako chtěla jako ještě to hrát dál, tu hru na to čeření, takže už bych se vlastně mnohem víc musela soustředit na to, co se děje tady nahoře a dávat do toho obrovskou energii, jako aby ještě tam bylo to rozhození. A jak automaticky a přirozeně prostě se nad to čeření dostává ten klid, ta hlubina jako v nás, to porozumění tomu, co se děje. A bylo to možná něco, to autentické, co jsi říkala ty, Ivko. A tím chci říct, že to nemusí přicházet jenom v těch jakoby hodně kritických situacích v životě, kdy se ocitáme opravdu na té hraně, že třeba jako už hodnotíme, jako co ztratíme nebo co získáme. Ale že se nám to v tom životě děje pořád. Pořád, každou chvilku. A my si toho jako leckdy nevšimneme. A že to může být dost velká zábava si toho všimnout. Kdy je tam to čeření a pod tím ta klidná, hluboká voda, kterou vlastně jsme. Dary, co ty k tomu? Musí se odmítnout. Jo, ahoj. No, mě k tomu napadlo hodně věcí a ke každému vlastně jakoby něco. Doufám, že si to všechno jako pamatuju, ale vůbec jakoby k tomu duševnímu zdraví. A kdybych měla najít rozdíl mezi duševním zdravím a psychickým onemocněním, tak mně je to jasný. Jo? Jakože je mi to jasný podle mě, ale určitě to má pro mě velkou hodnotu. Protože můžu se rozhodnout být psychicky nemocná a dostat nějakou nálepku, nějaký číslo s diagnózou, který mě zařadí na nějakou tabulku. Podle té tabulky dostanu druh léku a ty léky budu užívat svědomím dle někoho, kdo mi je předepíše, kdo studoval 5-6 let a řídí se podle tabule. A nebo budu hledat duševní zdraví za tím vším bez té nálepky. Bez těch léků a bez toho, že mě bude někdo někam zařazovat a jednat se mnou nějakým způsobem. Protože ta podstata toho je u mě v tom, že
ať si každý prožívá, co chce. Tak k tomu mám vlastně takovou jakoby zvláštní metaforu, nevím, jestli se zrovna bude hodit. Ale řekněte mi někdo z vás, kdo není nějakým způsobem ulítlej někam. Trošku víc. Jo. A já můžu říkat, fajn, všichni jsou blázni, jenom já jsem letadlo. Jo. A nebo můžu taky říct, no jo, no. Tak někdo bere prášky, někdo chlastá, někdo obojí. Řekněte mě. Řekněte mě, kde je ten rozdíl. Rozdíl je na tom papíře. V té tabulce, v tom začlenění. Aha. Tam se potom dějou věci. Když už máte psychické onemocnění, tak jste zařazený. Ale pokud hledáte duševní zdraví, tak máte svobodu a obrovský prostor. A za to díky, za ten prostor. Děkujeme moc, Tarinko. Ty jsi teďkon sáhla... Děkujeme moc. Ty jsi sáhla do takového tématu, který je jako hodně důležitý probrat, jo, protože spoustu lidí má pocit, že ta cesta, kterou ty si vybrala jako jednu z možností, jo, kterou si tady dávala, že nechat si dát nálepku nějaké diagnózy a nechat se léčit léky, je jedna z možností pro hodně lidí. Pro hodně lidí. Je to jediný možný řešení. A to z toho důvodu, že se nikdy nezabývali pravděpodobně z toho důvodu, že se nikdy nezabývali myšlenkou, jestli je tady něco víc než jenom mozek, který nás operuje. Je to nedorozumění toho, že my jsme vše v jednom, ale zároveň jsme jak spirituální bytosti. My prostě máme nějakou psyché, my máme nějakou podstatu, něco neforemného, co to naše tělo operuje, co operuje ten mozek. A právě proto je důležitý, že se o tom takhle bavíme, že do toho i vy přispíváte tím, co vy vidíte, protože čím víc lidí uzná a třeba i uvidí časem, že nejsou jenom s prominutím, tak jak já jsem to slyšela, pytel střev, který operují nějaký elektrický výboje z mozku dál, a tím pádem cokoliv se tady tomu stane, tak já to mám šanci vyléčit nějakým medicamentem nebo postupem, nějakou elektroléčbou třeba znovu nebo něčím podobným, tak já, pokud já nevěřím, že je tady něco víc, nevidím to, nepocítila jsem to, nepřemýšlela jsem o tom nikdy, tak je to pro mě jediný možný řešení. Ale je to krásný z toho pohledu, za kterého ty to tady dáváš, podáváš. Když se na to podíváme tak, že jsme spirituální bytosti, že máme ten rozměr, který nelze vyléčit léky, když si na něj nemůžeme šáhnout, tak jako psyché nemůžeme vyléčit. Naopak my jsme neustále v tom duševním zdraví, tak je tady cesta, je tady naděje, je tady ta možnost druhá, kterou ty si vytýčila. Já bych tomu ještě chtěla říct, že já jsem si řekla, že jestli se uzdravím, nebo se začnu uzdravovat, a to se mi daří, tak já tu stopu tady za sebou zanechám. A já na tom chci vytvořit něco, aby ty lidi viděli. Aby viděli, že to doprčit jde, že to jde. Protože já to vím, já to cítím, já jsem si to prožila. Já jsem poslední den na Perlovce, když jsme byli. Jenom uveď, prosím, co to je, protože jsou tady lidé, kteří neví. Perlová voda. Bylo setkání, živé setkání, na kterém jsme měli. Akademie pro budoucí kouče, jenom pro vás, co nevíte. Dobře. Živé setkání, kde jsme měli pětidenní výcvik.
A ten výcvik mě vlastně ještě víc dokázal jakoby ten poslední den. Já nechci nikoho jmenovat, ale ta osoba ví, komu to bude patřit. A přivedl na myšlenku, kterou jsem si absolutně nebyla schopná uvědomit, ale děkuju za to, moc za to děkuju. A ptala se mě, jestli jsem četla jednu knihu. Já ji nečetla, akorát jsem o ní slyšela. Ale já jsem si potom uvědomila, já nevím, jestli mám říct tu knihu nebo nemám, ale dobře řeknu ji, musela jsem zemřít. A tak, jak mi to odvyprávěla, tak já jsem tam najednou měla obrovský, ale obrovský hled, že prostě ty zázraky se dějou a že se to nestalo jenom mně. I když tam to bylo daleko horší. Ale já nebudu posuzovat ani hodnotit, protože prostě o to tady nejsme, ale prostě vím, že zázraky se dějou, pokud se navrátíme sami k sobě. A ten prostor, kdy jsme sami v sobě, kdy jsme doma, o kterém jsem tak často mluvila, a tam, kde můžeme hledat to duševní zdraví, je prostor, který vlastně je svobodný. Je svobodný. Je tam ten klid a mír, o čem mluvila Iska. A ta jednoducho spočívá v tom, že, jak říkal Zdeněk, že ty myšlenky odejdou, všechny. A víte, proč odejdou? Když už nejsme z toho si schopni uvědomit a neustále jedem a tvoříme si ty příběhy. Ty příběhy, které nám prostě dělají prostě tu naši realitu. Tak prostě pak už je všeho moc. A najednou tam vznikne prostor, kde všechno zmizí a vy si buď všimnete, anebo nevšimnete. A když si všimnete, tak zjistíte, že tam je doma. Tam je ten klid, tam je ten mír. Já vám moc krát děkuji. Krásný, Darinko, mě k tomu prostoru ještě napadá to uvědomění se toho, jak nekonečný potenciál jsme. Ne, že máme, jsme. Jsme jim. Krásný. Děkujeme. Já taky. Míšo, můžeš se dát na nahlas? Tak ahojky. Já mám takový trošku jiný příběh. Já mám kamarádku velmi dobrou, která je hraniční autistka. A vlastně nikdy to neměla diagnostikovaný, ale díky tomu, že byla jiná vždycky, tak nebyla úplně tak přijímaná a některé věci prostě jí nešly, teď jí do toho nutili a tak. A ona říkala, že teprve někdy v 18, v 19 letech vlastně zjistila, že je autistka vlastně podle těch projevů, že si to načetla. A že se vlastně díky tomu pochopila. Takže ona to má opačně, že vlastně to, že autistka jí vlastně vrátilo takový to ano, já jsem v pořádku. A já jsem se s ní bavila o těchto z těch věcech a tak jsme to různě probírali. A se říkala, a je potřeba diagnóza, není potřeba diagnóza a tak. A v podstatě jsme se shodli na tom, že diagnóza nebude potřeba, až se lidi budou přijímat takový, jaký jsou. Že kdyby ji rodiče rovnou brali takovou, jaká je, tak by tam ona neměla tu potřebu se poznat jakoby jinak. A to bylo, ono to mělo takových jako několik stupňů rozhovorů s ní. A bylo to zajímavé. Že tam ten mozek funguje trošinku jinak, že má tam nějaký nášlapný místa a tak. Ale v podstatě dneska to na ní nikdo nepozná, ale přátelé to vědí a ona už se dokáže svým způsobem nechovat tak, jak po ní chtěli ty rodiče, ale tak, jak vlastně je pro ní přirozený. Takže to je zase takový pohled z druhé strany.
Můžu? Mm. Já se nemyslím, že ona se poznala skrze diagnózu. Ona si díky ní uvědomila. Já si myslím, že ona se díky tomu, co si přečetla o autismu, díky tomu jenom pochopila, že je v pořádku. Ano, ano, ano. Já znám spoustu autistických lidí a dětí. A pro mě je to vždycky jakoby ještě mnohem bližší setkání s Bohem. Tak oni jsou různý druhy, že jo? Na ní se to fakt nepozná. Hmm. Jo, ona, ale říkala, že některé věci pochopila, že má vlastně daleko, že jsou pro ní prostě daleko těžší než pro lidi, třeba jet metrem. Jo, protože je tam strašně podnětu. Jo, takovýhle věci. Ne, byly to vždycky hrozně zajímavý rozhovory, ale mně se tam líbil ten závěr, že jsme se nakonec shodli na tom, ano, diagnózy nebudou potřeba, až se rovnou lidi budou brát takový, jaký jsou. Tak to mně přišlo jako důležitý závěr z toho všeho. Já tady v tom vidím jednu velkou společnou věc úplně pro jakoukoliv diagnózu, jo. Jak my se snažíme porovnávat neporovnatelný. Jo, ty teďkon jakoby naznačila, je pro mě o hodně těžší než pro ostatní dělat tohle. Jo, je pro mě o hodně těžší. Nebo, a teď porovnáváme něco, co je neporovnatelný. Lidskou zkušenost. A protože to je neporovnatelný, tak zase spadáme k tomu, že to nějakým způsobem měříme v tom, jak se chováme. Jo? Tak takhle byly ženy sterilizované v minulém století, protože měly takzvané hysterické projevy. Jo? Pak byly taky ženy, které museli postoupit lobotomii, odebrání části mozku, protože byly údajně hysterické. Nebo byly moc náruživé, nebo cokoliv. Porovnáváme neporovnatelný. A teprve, když to celý zúžíme na to, že cokoliv porovnáváme, je naše vlastní prožívání. A pod tím vším je nějaký prostor, který je neměnný a tam my jsme v klidu, tam spočívá to naše duševní zdraví. Sid Banks dokonce říkal, že všichni jsme uprostřed svého duševního zdraví, jenom si to neuvědomujeme, protože jsme obklopený těma myšlenkama, jo. Tak v tu chvíli my nemusíme už ani, jak ty říkáš, jako něco analyzovat, jo. Vezmeme se takový, jací jsme, nebudeme to porovnávat s někým. Nebudeme to vyhodnocovat, nebudeme to analyzovat. A jsme v pohodě. Já se ještě můžu, víš, kdy jí to došlo? Když jsme se sešli skupinka a tam byly tři diagnostikovaný ADHD nebo něco takového, ona autistka a já jediná normální, rozumíš? A teď oni tam něco řešili, ale já mám úplný propad, jako když mám, já nemám 3D myšlení, prostě ho nemám. A teď oni tam něco to, a já jsem to furt nechápala, teď ona na mě kouká a říká, ty jsi normální a nechápeš to. A já říkám, tak asi nejsem normální. A my jsme se začali smát a přesně jsme se zase dostali zpátky k téhle otázce, jo, jak to vlastně je. Přesně, přesně. No. A pak jsou lidi, kteří vidí jako fakt prostorově, jo, to, co nám se přemýšlí třeba někdy jenom jako třetí a čtvrtá úroveň toho, co všechno jsme schopní mít v hlavě, tak to vidí prostorově a najednou to někdo vyklasifikuje a řekne, tohle není normální, to jsou halucinace. Takže vy máte schizofrenii, jo? Vy máte paranoidní schizofrenii, vy máte bipolární nemoc a ty lidi to dělají s velmi dobrým záměrem těm lidem pomoci. Jako oni to nedělají s tím, že já ti teďkon uvrhnu do pekla a navždy tam zůstaneš, protože já ti nechci pomoct. Oni to dělají s nějakým dobrým záměrem, ale to porozumění, ten faktor toho porozumění toho, co jsi teď říkala, kde se to všechno bere? Že se budeme přijímat takový, jaký jsme. A je to v těch školách a tam je to strašně.
místo aby těm dětem dali chvilku času, že jo, navíc. Prostě jsou děti, které potřebují víc času, jsou děti, které jsou rychlejší. Jsou děti, které jdou do první třídy, umějí číst, některý umějí psát, některý umějí počítat, že jo. A pak zlobějí, když... A některý, jo, je to těžký. A kdyby je ty paní učitelky dokázaly díky Janě tady brát takový, jaký jsou, tak, nebo díky Jany projektu, tak by jim strašně pomohly do života. To porozumění je prostě zásadní. Je zásadní. Když jste náhodou nevěděli, proč se jmenuje porozumění mysli, jo, tak je to zásadní. Děkujeme moc, Míšo, děkujeme za sdílení. Ještě se nám přihlásil Robert. Pustíš si kameru, dáš se na... No, ano, ano, už na tom pracuju. Ahoj. Ahoj, ahoj. Já jsem se chtěl zeptat, abych v tom měl jasno a možná, že tak bude mít víc jasno i víc lidí. My se bavíme o tom, že vlastně skrze ten transformat, třeba řekněme tomu pochopení toho, jak fungujeme jako lidé, jo, prostřednictvím teda pochopení třeba prostřednictvím těch třech principů, nebo případně skrze ten transformativní coaching, tak my vlastně víme, že tam je že nějaká provázanost mezi tím psychičném a fyzičném. To znamená, já rozumím tomu, že třeba tím určitým způsobem myšlení nebo porozumění něčemu se může člověk spontánně uzdravit z nějaké fyzické nemoci, protože ta nemoc, která má nějakou formu, třeba mám nádor, jo? Tak prostě ten nádor spontánně zmizí jenom skrze prostě porozumění plus, já nevím, tam samozřejmě to nebude tak jednoduché, i když je to jednoduché. Toto jako celkem chápu, ale chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem doopravdy je možné jako pomoct tím transformativním coachingem lidem, kteří jsou duševně nemocní. Když je někdo takzvaně zdravý, tak tam mě to nepřijde jako složité s tím člověkem komunikovat a něčemu se dobrat. Ať už to bude lepší nebo horší výsledek. Ale pokud jde o někoho takzvaně duševně nemocného, tak nevím, jestli teda třeba ten konkrétně transformativní coaching může pomoct každému duševně nemocnému, ať má jakoukoliv prostě diagnostikovanou tu poruchu. A pokud ano, anebo to je jedno, pokud aspoň nějak je schopný to každému pomoct, tak v jakém je to smyslu myšlené ta pomoc? Je to v tom smyslu, že z toho takzvaně nemocného se stane projevem normální člověk? A nebo je to tak, že ten duševně nemocný člověk jenom nebude mít problém s tím, že je duševně nemocný? Mm-hmm. Děkuji za otázku. Děkuji, toto bych rád tomu víc porozuměl, teda, že to tam porozumění. Tady ta otázka je excelentní, jo? Protože ukazuje na spoustu důležitých věcí, které jsme tady ještě dneska nezmínili a je na čase, abychom je zmínili, protože budeme za chvilinku končit. Ta změna paradigmatu, změna vnímání té situace, kterou tady nabízíme, která existuje, je v tom, že spousta lidí vnímá sami sebe nebo ostatní jako danou věc, že jsou nemocní, a nebo jsou zdraví. Je tady jenom černá a bílá. Jo? To místo, ze kterého já to vidím, ta černá je
na povrchu bílý. To znamená, že my jsme duševně zdraví. Tečka. To, že máme situaci, ve které na sebe vytváříme neustále tlak, díky tomu, že opravdu hodně myslíme. A tím pádem se dostáváme do situací, které nás přivádějí do úzkých, ať už jako fyzicky nebo duševně. Opravdu se cítíme celý uší, jo? Dostáváme se do panických ataků, máme různé představy, máme opravdu stavy sklíčenosti, deprese. Tak to jsou stavy vyvolané zvykem se do toho stavu uvádět, jo? Udržovat se v něm. Já jsem vám dala odkaz do chatu na článek doktoru Billa Petita, Jacka Pranského, emeritního lékaře Thomase Kellyho a doktorky Judith Sedgman, kteří se právě tady tomu věnují už dlouhodobě. A ten všechny ty duševní nemoce se dají shrnout do jednoho jediného problému, a to je, že si neustále vytváříme a stane se z toho chronický duševní stres. Jo? Stres se může projevovat i fyzicky, na té látkové vyloženě úrovni, buněčné úrovni, ale já mluvím o tom duševním stresu. Když si vytváříme tlak v hlavě, máme tam hodně věcí, které se nám tam honí. A v tu chvíli my ztrácíme přehled. To tělo se dostává do řešení otázek života a smrti a vyvolává to stresové hormony a stresové reakce a opravdu všechny ty projevy, tak jak je známe, víceméně všechny diagnózy jsou si dost podobné. Jo? Liší se jenom malými odchylkami. Jestliže já vidím člověka jako duševně nemocného, tak mu nepomůžu. To je jednoduchý. Jestliže já vím, že ten člověk je duševně zdravý, ale prožívá něco, co my pak můžeme na některých úrovních klasifikovat jako duševní nemoc, tak mu pomoct můžu. A máš pravdu, zabývá se tím transformativní coaching. My transformativní kouče v neziskové společnosti Porozumění mysli vychováváme. A já tomu člověku tady z toho místa mohu pomoct, protože vidím, co se děje. Vidím, že žije příběh, ve kterém je nemocný. A já neříkám, že ty projevy neexistují. Já neříkám, že ty lidi nemají halucinace nebo že se necítí špatně. To bych v životě si netroufala tvrdit. Jo. Ty projevy jsou stoprocentně tam. Ale vidět, že jsou to projevy čeho, to je ten zásadní rozdíl, který mění celý ten směr, který je tak revoluční tady v tom pohledu, který dokáže léčit. Jestliže já mám pocit, že, nebo věřím, jsem naučená, že člověk je nemocný a jediný způsob, jak to můžu zvrátit, je podáním léků, které modifikují chemii v těle, převážně v mozku. Nebo tlumí projevy myšlení. A tím pádem se ten člověk sklidní a vyléčí, anebo se změní rovnováha té chemické balance v těle. A tím se zmírní projevy toho. Tak fajn, je to jediná cesta, kterou mám a určitě ji budu dělat s celým svým srdcem a budu věřit, že to bude možné. Ale výsledky posledního století ukazují, že to zas tak jako dobrá léčba není. Jo, že spoustu psychologů a psychiatrů sami potřebují takovouhle léčbu, protože jejich výsledky jsou dlouhodobé. Nebo řekněme, výsledky dostaví až po strašně dlouhé době, jestli vůbec. A neustále se všechno vrací. Ten člověk neustále upadá zase zpátky a zpátky. Ty depresivní stavy se vrací. Kdežto výsledky transformativního coachingu, výsledky rozhovoru z toho pohledu, kde my víme, že s tím člověkem nic špatně není, že duševní zdraví je prostě dané.
vede k transformaci, to znamená k trvalé změně toho člověka sama v sobě. Já mu tu změnu nepředepíšu, já mu ji nabídnu. A teď je ta druhá strašně důležitá otázka, komu to může pomoct a jak. Může to pomoct jenom lidem, kteří jsou otevření tomu, že je tady jiná cesta, než ta, která vede, když se vrátím zpátky k tomu, co jsem řekla, a omlouvám se za to, jak jsem to řekla, řeknu to znova, že jsme pytel střev, který operuje nějaký elektrický výboj z mozku. Jestliže já jsem ochotná vidět, že jsem i spirituální bytost a tím pádem se o té spirituální stránce můžu bavit a dotknout se toho, o čem tady mluvila Jana a Ivka a Míša a Darinka, tak tam mám už jako možnost, že mi bude pomoženo, že já sama si pomůžu jako pacient nebo klient. A pak už potřebuju jenom nějaký katalyzátor. Tím katalyzátorem bývá člověk, který to vidí. My mu říkáme transformativní coach. Ale nemusí to být transformativní coach. Může to být člověk, který to vidí a jenom nás vrátí na zem. Ta možnost vhledu, ta možnost vidět celou tu pravdu o tom v nás je neustále. Jo? Sid Banks ji viděl díky nevinnému rozhovoru v lobby hotelu. Z věty, kterou si psycholog ani nepamatoval. Byla náhodně hozena. Tady tu možnost máme všichni. Většinou ji vidíme v bodě, kdy nemyslíme, kdy máme otevřenou mysl, kdy máme otevřené srdce všem možnostem, které tam jsou. A tady to celé, a to je hrozně důležité, jo, říct to, o čem Jana mluvila ze začátku. Ta psychohygiena jako taková a to, o čem se bavíme, tady to slouží převážně jako prevence. Jo? To je prostě, ty rozhovory tady toho typu jsou prevencí toho stavu, kde se cítím nemocný. Protože když vím, díky tomu, že se nad tím zamyslím, když jsem v klidu, kdy tam nemám velký nával nebo dopravní zácpu z myšlenek a vidím, že jsem v pohodě, tak si na to můžu vzpomenout ve chvíli, kdy tam tu dopravní zácpu mám, anebo kdy se cítím nemocný. A pak mám tu možnost, o které mluvila Darinka. Nemusím si nechat dát nálepku, můžu se vydat jinou cestou. A já vím, že se může ozývat spoustu lidí, kteří vám řeknou, no jo, to je příliš alternativní, to je příliš ezo, to je nepodložený. Ale není to pravda. Je to prostě jedna z cest, které jenom vyžadují nebýt uvěznění v té své pravdě, v tom, co já už znám, a podívat se za to. A to, co já už znám, může být cokoliv. Že já jsem nemocná, že já mám nálepku toho, že jsem nemocná, že já jsem pytel střev, že já mám pravdu, že můj lékař má pravdu, že tady ta teorie a tady ta studie má pravdu. A vracím se k našemu úplně prvnímu rozhovoru před 3 roky. Kdy z místa v Jablonci Martin Jotov, z místa v Táboře Katka Fischerová a z místa tady v Praze já, jsme vás prosili, abyste cokoliv řekneme během následujících vysílání Otevřené akademie lidského potenciálu, abyste tomu nevěřili, abyste si to vyzkoušeli. Vyzkoušejte to, běžte a zkuste žít chvilku podle toho, co slyšíte novýho, jo? A otestujte si to sami na sobě. Ale to nikdy nejde, když já jsem v té své pravdě a nehodlám z ní vystoupit. Ať je ta pravda jakákoliv. Vyzkoušejte si to, jestli je pravda, že jste duševně zdraví. Vyzkoušejte si, jestli dokážete být v pohodě, i když jste rozčílení. Jenom to zkoušení samo a vstupování tady do toho procesu experimentu je péče sama o sebe. To je ta psychohygiena. To je místo, ve kterém si můžeme vyzkoušet, jestli je to nutné mít na sebe ten tlak neustále navalený. Jestli je to nutné žít s nějakou nálepkou. Jestli je to nutné
neustále hodnotit věci. Otevření možnostem. Je jich tam nekonečně mnoho. A teď cituju Janu Bolkovou. Chceš k tomu něco dodat? Já bych chtěla říct, že vyzkoušejte si ten dopad, jaký to má. Když mluvíte s ostatními lidmi z toho místa v sobě, z toho místa, kde vy jste uprostřed svého duševního zdraví. A jenom se dívejte a buďte svědky toho, jak se dotýkáte těch druhých lidech, toho samého místa, duševního zdraví v nich. I když hlavy tomu nerozumí, tak to propojení je něco, co má obrovský dopad na to, jak se ty lidi cítí. Ne v tu chvíli, třeba zrovna, ale i v těch následujících. Je to něco, co se děje. Moc vám přeju si to zažít a být tím svědkem toho, když se tohle děje v našich životech. Naplnili jsme velmi dlouhý čas povídáním o velmi důležité věci, a to je duševní zdraví. Strávili jsme spolu téměř hodinu a půl. Já moc děkuju za váš čas. Děkuju za čas Janě. Děkuju za všechny ty příspěvky, co tady padly, protože bez nich by naše vysílání vůbec nebylo tím pravým, co potřebuje svět slyšet. A těšíme se s vámi na ty další povídání. Na dalším povídání se uvidíte s Martinem Jatovem a Katkou Fischerovou, pak znovu s Kačenkou a pak znovu s námi. A pokud máte jakékoliv téma, které chcete probrat, tak nám dejte vědět. Jsme na Facebooku, jsme na YouTube, jsme na Instagramu a taky jsme živí lidé, takže nás můžete potkávat. Pokud by vás zaujalo cokoliv, co jsme říkali, a chcete pokračovat v těch rozhovorech, jsme vám k dispozici, můžete nás kontaktovat a můžete si vyzkoušet, jaký ten rozhovor jeden na jednoho je, když se s vámi baví někdo z toho místa, kdy vás vidí. Vidí tu vaši podstatu a vidí to vaše duševní zdraví. Dejte nám vědět. Děkujeme moc, hezký večer. Děkuji moc, že jsem tady mohla být s vámi. Ahoj. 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 Ahoj, děkujeme pěkně. Ahoj, dobrou. Ahoj.